Já ne, jak se řeknou sluchátka. They call it a headphone, not a boom. But... Okay. Tady je Fine North Music, já jsem Gábina, se mnou ve studiu taky Denzel, Lenka Vodná, no a teď oblíbenkyně Denzela Pink a You and Your Hand. Už ve 20 hodin propuknou v ústeckém kulturáku velkolepý oslavy Fine North Music, slaví 11. narozeniny a vy se můžete těšit na celou řadu hvězd. A pozor, ta úplně největší star večera, belgický zpěvák Denzel, dorazil ještě před propuknutím oslav sem k nám do studia, dal si kafe, trochu si oddych a je tady jenom pro vás. Právě teď vám poskytne exkluzivní rozhovor. Ahoj Denzel, vítám tě u nás ve studiu. Hi Denzel, welcome to our studio. Hello, good evening. Na začátek tě taky pozdravím a poprosím, abys pozdravil taky naše posluchače. At the beginning I would like to ask you if you can say hi to the people who are listening to us. Of course, I would love to say good evening to all the listeners of Fine North Music. Samozřejmě budu jedině rád. Zdravím všechny posluchače rádia Fine North Music. Fajn, díky moc. Já mám na tebe první otázku. Jak jsi spokojen s ohlasem na svůj první hit Pump It Up, který má šanci stát se klasickým hitem? Do dneška se hraje. Okay, that's right. And now I have the first questions for you. Denzel, how are you satisfied with the reactions of people on your first single, Pump It Up, which has a big chance to become a classic hit? You know, it is still played on TV and the radio. So? I'm delighted with the success of Pump It Up. Of course, it's now more than 3 years ago that we released it, and it has become a little bit of a world hit. I've been touring the world with it, so I'm very, very happy with the success, of course, and the reactions of the people. Tak samozřejmě jsem velice spokojen s reakcemi lidí na tenhle hit. Je to asi tak 2-3 roky, co jsme ho pustili do éteru a jsem za to hrozně moc rád, že se takhle ujal. Jasně, jdeme dál. Kde se ti nejlíp vystupuje? Na klasických koncertech, diskotékách nebo speciálních akcích, jako tě čekají dnes večer naše narozeniny? What's your favorite stage? Do you like to have a concert on a discotheque or to have a classical concert or be a part of some special shows such as our 11th birthday? That's difficult because every kind of show has its own charm. I like to do club shows because you're very, very close to the people, but I also like to do concerts because you have a lot of more, there's much more audience and there's much more energy. It depends on how the situation in the country is. Tak samozřejmě to záleží na situaci, na zemi, kde vystupuju. Je to těžké to takhle říct. Nejradši mám asi vystupování v klubech, kde jsem blíž publiku, a pak mám taky určitě rád koncerty, na kterých je vždycky víc lidí. Díky moc. No a do třetice, na co se můžou večer návštěvníci našich narozenin těšit? Vystupuješ sám? What are you going to show us this night? What can visitors expect from you? Do you present only yourself, or do you have some big band, some dancers, you know? Well, the big band, I left them at home. But no, I'm just going to do my normal show. I'm going on stage naked to start with. No. And then I'm just doing my regular show, like with my dancers. And but if you really want to know what it looks like, then you should come and take a look, of course. Tak velkou kapelu jsem nechal doma, pak tam proběhl nějaký vtip o tom, že by Denzel na začátku vystoupil svlečen, pak jsme se teda tady zasmáli. No a samozřejmě bude mít s sebou 2 tanečnice a to, jak to celý bude probíhat, zjistíte, když dorazíte dneska večer na 11. narozeniny rádia Fine North Music. Jasně, díky moc. S námi ve studiu je belgická star Denzel, zahraniční hvězda, která vystoupí už za pár chvil na 11. narozeninách Fine North Music. My se ho ptáme na všechno možný, teď si chvíli oddechneme, dáme pauzu a budeme pokračovat. Předtím ale Monrose. A ještě zpovědi. Máme tady další otázky. Kdy jsi začal s muzikou? Byl to tvůj koníček odmala, nebo to všechno začalo až tvým úspěchem v soutěži Pop Idol, u nás známý jako Superstar? Denzel, when did you start with the music? Was it your hobby from childhood, or has everything started with your success in Pop Idol? My biggest success, of course, started when I entered the Idols contest. But I've been singing and playing music from when I was a very, very young boy. When I was, I think, 5 years old, I started singing. Tak samozřejmě všechno, takový ten největší úspěch začal od Pop Idolu, neboli u nás v Čechách Superstar, ale zpíval jsem už od dětství, zhruba v 5 letech jsem tak nějak začal si zpívat.
No a Denzle, co tedy patří mezi tvé koníčky mimo muziky a filmů? What about your hobbies, Denzel, except the music and films? Well, a few of my friends, we all have pocket bikes, and that's very small racing bikes. And when I have free time, then I go with my friends and drive them on a circuit, closed circuit, and we do some competition. Tak s kámošema máme takový malý závodní motorky a vždycky, když mám volný čas, tak vyrazíme na dráhu a dáváme si závody. Denzel nám toho prozradil docela dost, teď si dáme menší pauzu, pošlu další hit. Zase za moment jsme tady zpátky, za chvíli už ale kabáti a burlaci na volze. Až po ránu svou oblíbenou Na volze. Oslavy 11. narozenin se blíží mega rychlostí, přípravy vrcholí. Jak už jste mohli slyšet, největší hvězdou večera je belgický zpěvák Denzel, který ještě před oslavama dorazil sem k nám do studia, aby nám poskytl exkluzivní rozhovor. Tak frčíme dál. Denzle, kde se ti zatím vystupovalo nejlíp? Jaký bylo tvoje zatím nejpodařenější vystoupení? Denzel, where did you make your best concert ever? Which concert was unforgettable from your point of view, for sure? Alright, so it's hard to say which one was the best, but I prefer to do shows in the east of Europe, like these parts. But East Europe. east of Europe, like Poland, Romania, Czech Republic, yeah. Slovakia, and those kind of countries. But the best show I ever did for me personally was in Paris, because there were a lot of very big artists like Anastasia, like Paul Young, Zucchero, and there were 220,000 people standing there, so that was very, very huge. Tak je to vždycky těžký říct, který koncert je ten úplně nejlepší. Mám docela rád vystoupení ve východní Evropě, Polsko, Česká republika a tak dále, tak dále. No a takový asi ten můj, který jsem si nejvíc zapamatoval koncert, byl v Paříži, přímo pod Eiffelovkou, kde byly se mnou i takové hvězdy jako třeba Anastasia a bylo tam víc jak 2000 lidí. Tuším, že to byly 2000, možná 200, nevím. Denzle, prozrať nám, jak nejradši trávíš volný čas. What's your favorite activity when you have free time? For sure, if you have some free time. Well, for the moment, I just had my new daughter is about 6 weeks old now, so I don't have a lot of free time when I'm not doing music. And if I have free time, then of course I spend it with my family. And I just like to go around and spend the time on my family. Tak teď se mi narodilo druhé dítě, konkrétně dcera, je to tak 6 týdnů zpátky, takže moc toho volného času není a když je nějaký volný čas, tak ho nejradši asi strávím s rodinou, lítám kolem nich takhle pěkně a užívám si to. No a prozrať nám svoje plány do budoucna. Chystáš zase nějakou pecku, která dostane celou Evropu, jako je Pump It Up? And tell us your plans to the future. Will you make some big single which will catch whole Europe, such as Pump It Up? You never know that. I mean, if it would be that simple, I would make 5 every day. But you never know that. Of course, I hope so. And I'm still making music. We're working on the second album now, and we have a few new songs ready to be released in Belgium very soon. Tak nikdy člověk neví, kdybych věděl, že takhle ještě bude něco úspěšného, tak klidně dělám 5 takovejhle hitů denně, nicméně teď pracuji na svém druhém albu, takže uvidíme, co z toho nakonec vyleze. Dobře, díky moc, ať se ti dneska večer show na našich narozeninách povede. Okay, thank you so much and hope that your show will run well this evening. I hope so. Taky doufám. Ano, a přeju ti za naše posluchače, za sebe a celý naše rádio hodně úspěchů a uvidíme se večer. And I wish you for the people who are listening to us, for me and for whole radio, lots of success and see you in the evening. Bye. I hope to see you all. Taky doufám, že se tam všichni sejdem. Jasně, hele, mě ještě tak napadlo, jestli bys nemohl dát kousek té svojí největší pecky, Pump It Up. I have some idea. What about you now sing some single, I'll Pump try, It Up, I will for try example? to sing. I will try to sing for you. Tak pokusím si něco I zaspívat. could sing. Don't you know, pump it up, Fine North music, pump it up. Don't you know, pump it up, Fine North music, pump it up. You gotta keep on pumping it up on Fine North music.